Vážení milí diváci, teďka si ukážeme, jak si udělat večeři chleba se sýrem, takže jdeme na to. Máme tady sýr, nůž na namazání, chleba a samozřejmě, na čem se asi tak jí, tak je talířek, samozřejmě nejeste to na stole. A taky tady máme poslední máslo, takže jdeme na to. Prvně si chleba namažeme. Samozřejmě takhle. Normálně to rozetřeme pěkně, aby to bylo po všech stranách. Takhle. No jinak si k večeři můžete dát i něco dobrého, třeba chleba ve vajíčku. Samozřejmě toto je studená večeře. Teď, když bychom to měli namazané tím máslem, tak si otevřeme sýr. Otevřeme si sýrček. A dáme tam sýrček. A pak budeme to rozpíkat. Takže to bude velmi dobré a teplé. Takže takhle hezky. Hlavně neplýtvejte jídlem. Já to někdy občas dělám. Takže takhle a takhle. A jdeme to dát do mikrovlnky. Takže otevřeme si a dáme to na 2 minuty. Stačí. Já mám rád zapečený sýr, takže já to přímo miluju. Takže trošku to stáhneme. Tak to pěkně v tom se zateká, vidíte to? No. No, asi tak. Tak. Trošku jsme to připekli a nevadí. Tak. A můžeme sníst. Všem přeji dobrou chuť.